Tradiční japonská kultura je nesmírně zajímavá a poučná. Smysl pro detail, cit pro barvu, souznění myšlenky s přírodou a schopnost maximálního soustředění ducha jsou jedním slovem fascinující. Tyto staletí držené a rozvíjené hodnoty, ve kterých spočívají kořeny každého národa, ještě více vyniknou na pozadí neuvěřitelného úspěchu moderního Japonska. Žádný národ na světě nedokázal za posledních 100 let více. Přeměna jedné z nejuzavřenějších a nejzaostalejších společností světa v bohatý demokratický stát, používající špičkové technologie, nemá srovnání. Dějiny Japonska se čtou jedním dechem. Přál bych si, aby dny japonské kultury ve Slaném byly úspěšné. Věřím, že se stanou zdrojem poznání a inspirace pro všechny věkové kategorie obyvatel našeho města a jeho návštěvníků. Koneckonců jedině přes schopnost vnímat, pochopit nebo alespoň tolerovat odlišnosti, zvyky a obyčeje jiných národů, můžeme lépe porozumět sami sobě. Mějme oči, srdce a hlavu otevřeny. Dny japonské kultury ve Slaném byly zahájeny výstavou fotografií Zdeňka Tomy. V úvodu promluvil starosta města pan Ivo Rubík. Jeho slova zazněla i v úvodu tohoto pořadu. Vám den co den představíme jednu z tradičních, kulturních zvyklostí a pokusíme se vám představit život na japonských ostrovech a jeho přírodu. Dnešní den zahajujeme fotografickou výstavou pana Zdeňka Tomy. A tato cesta byla svatební, ale bez manželky. On totiž, pan Toma, vyznává jedno japonské přísloví: cestování s manželkou, dvojnásobné výdaje, poloviční radost. Návštěvníky pozdravil i zástupce firmy Mitsubishi pan Inoue. Mluví tu česky, tak začneme mluvit na anglicky. On behalf of my mother company, Mitsubishi Electric Corporation. Právě považujeme tímto dny japonské kultury za zahájené a přivítejme sličnu Keiko a pana Podrazila. Thank you.
a co nejsrdečněji vás přivítat na dnešní výstavě v naší galerii. Je to výstava trochu netradiční, vidíte kolem sebe, že to nejsou obrazy, na které jste zvyklí, ale myslím si, že každý z vás, milovníků výtvarného umění, kteří jste našli cestu sem do galerie ne poprvé, nacházíte společné prvky, možná společného jmenovatele nebo společnou řeč, kterou k vám mluví obrazy nebo plastiky, ať už to je z ruky Čecha, Češky nebo Japonce. Spolu tvoří a... Těmito slovy uvítal všechny zúčastněné majitel galerie Ikaros, pan Jiří Hruška, na výstavě prací Petra Kaislera, Evy Jelínkové a Akihiro Kimury. Zaplněné divadlo se těšilo na první vrchol dnů japonské kultury. Vítám vás v kulturním svatostánku našeho města, královského města Slaného, v městském divadle, naší píše. Vítám vás na dalším z maratonu pořadu kulturních pořadů v rámci festivalu japonské kultury. Po několika slovech starosty města a vedení slánského závodu Mitsubishi se ujímá slova moderátor celého večera Standa Berkovec. Japonská bojová umění, čím byla a čím jsou. Stvořitelem a autorem tohoto večera je člověk, mistr, kterého si nesmírně vážím, který pro mě objevil snad začátek cesty meče. Je to Vladimír Hotovec, zakladatel kendo v České republice a předseda sportovní sekce Česko-japonské společnosti. Vládě. Co to je japonský meč a co z něho může na člověka, který propadne této kultuře a těmto, této oblasti, co na vás dýchá? Čili tento pravý japonský meč se mnou byl vlastně od roku 95. A věřím, že se mnou bude strašně dlouho. Pestrá přehlídka japonského bojového umění začíná.
Odemos! Jesus! Odemos! Odemos! Děkujeme za vaši přízeň, děkujeme za to, že jste přišli se do Městského divadla ve Slaném na večer věnovaný začátku měsíce japonské kultury v Královském městě Slaném. Také japonským bojovým děkujeme, tedy arigato, přejeme dobrou noc a hezký nasai. V integrované střední škole se konala výstava fotografií zapůjčených kulturním centrem japonského velvyslanectví. Během výstavy přijela na besedu doktorka Alice Kremerová, kurátorka japonské a korejské sbírky Náprstkova muzea. Mnohokrát jsem tam byla i společnosti, tak za chvilku zalapali po dechu a říkali, ale tady je to úplně o něčem jiném. Tak skutečně v Japonsku je to trošku o něčem jiném a vzhledem k tomu, že ta země měří přes 3000 km, to japonské souostroví na délku a prochází od toho tedy podnebného pásma, které je jako to naše, nebo ještě trošku chladnější, až subtropické Okinavě. Ty hory nejsou obyvatelné, jenom nízká údolí a ta jsou velmi odlehlá. Takže tam se v Tokiu. A to, co vidíte na zemí, tak v některých místech je i pod zemí. Takže Tokio je prošťukované tunely metra a tunely vlaků. Pan Bohumil Planka, předseda společnosti pro studium japonského meče Nihon Token Kuyan, se o své dosavadní vědomosti z tohoto náročného historického oboru
podělil s návštěvníky besedy v městském muzeu. Společnost Postu Japonsko meče vznikla skutečně jako volné združení fandů a zájemců tuto problematiku a prvé, co jsme si vlastně položili za cíl, bylo sámět odbornou literaturu. Ženské účely, které mečné, také vlastně jedna čepel, velmi více souprav, kromě takové té nejjednodušší soupravy, která se nazývá Shirazaya, což je obyčejná dřevěná souprava, která slouží vlastně dání čepele k vložení na kontaktu právě na čepele či v Japonsku. Jak už jsem předeslal, prvním naším úkolem bylo shromáždit odbornou literaturu. Podařilo se získat, jednak přišli nám vydáři z Japonska, máme tady vyslušení z Japonska. Starosta pan Rubík a představitelé japonského koncernu Mitsubishi Electric se scházejí před Slánským gymnáziem, aby slavnostně zasadili sakuru, strom česko-japonského přátelství. Mezi stromy a člověkem je odvěká duchovní vazba. Strom přebávat, i když v podstatě tohoto dění nerozuměla. Poznenáhlu nadešla doba racionálního uvažování a zdůvodnění. Tu se ukázalo, že i po této stránce je strom pro člověka nezbytným společníkem. Především samo dřevo poznamenalo celou jednu dlouhou etapu vývoje lidstva a v mnoha směrech prolíná i do dnešní civilizace. A já se ptám, je toho málo? A chápeme už, proč při významných příležitostech člověk slavnostně vysazuje stromy? Lidé se potřebují vrátit k někdejšímu souladu duše stromu s duší člověka. A na světě bude lépe. Kdo myslí na lidi, sází stromy. Společně s našimi japonskými přáteli, japonský národní strom Sakuru, strom česko-japonského přátelství. Strom jako symbol míru a pohody. This is a very hard one. Hard one. Okay. 長いから、やりましょう。Vážené dámy a pánové, je mojí milou povinností vás dnes přivítat na slavnostním koncertu v rámci Dnu japonské kultury v královském městě Slané. Dovolte mi, abych vám, občanům našeho města a jeho návštěvníků, jmenovitě představil hosty z nejvzácnějších. Je pro mne osobně nesmírnou ctí přivítat ve Slaném, a to již po třetí v krátké době, jeho excelenci japonského velvyslance v České republice, pana Hiroto Ishida Scotti. A kulturní ataše velvyslanectví slečnou Kazumi Ito. Do Evropy, do České republiky, k nám do Slaného,
přijel nejvyšší představitel celé korporace Mitsubishi Electric, pan doktor Ichiro Taniguchi. Vítáme mezi námi předsedu Japonského mezinárodního svazu umělců, hudebního kritika, producenta, spisovatele a skladatele, autora dnešní hlavní skladby večera, pana Kazuhiko Hattori. Jeho kompozici pro flétnu a smyčcový orchestr za chvíli uslyšíme ve světové premiéře. Pan Hattori tuto skladbu zkomponoval pro Dny japonské kultury ve Slaném a na její premiéru přiletěl dohlédnout z Japonska. Pane Hattori, děkujeme vám. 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 この美しい美しい国語で開催されております日本文化祭の中でまた皆様におかれましてはこの日本文化祭の日本会場の皆様方あ地方教学校に勤務しております日本国大使の北でございます。Pane starosto, pane prezidente, všichni přítomní návštěvníci, jsem velvyslancem Japonska v České republice. Já tak vzpomínám na to, co se odehrálo před rokem a půl, kdy jsem se o události, ke které dnes dochází, dozvěděl, kdy ke mně přišel požadavek na to, abych složil skladbu pro flétnu a smyčcový orchestr s tím, že tato skladba zde bude uvedena v premiéře. Já jsem z toho byl tehdy na rozpacích a možná jsem byl i docela dost nervózní, protože všichni víme, že Čechy jsou proslulé svojí hudební kulturou.
restauraci číslo popisné 89 se v rámci Dnu japonské kultury konal týden japonské kuchyně. Mistr kuchař Michael Martin připravil nejrůznější speciality. My jsme jej zachytili při přípravě klasické japonské pochoutky sushi, připravované mimo jiné i ze syrových ryb. Nový závod Mitsubishi Electric ve Slané. Především z popudu této firmy se ve Slaném uskutečnili Dny japonské kultury. Vedení firmy se rozhodlo přispět k programu Dnem otevřených dveří. Zájem slánských občanů o nový moderní závod, vyrábějící automobilové alternátory a startery, byl vskutku nečekaný. Závody Mitsubishi Electric vyrábí celou škálu elektrotechnických komponentů. Všechno skladu, moderně řečeno supervizora skladu, pana Milana Liberdu, který tomuto prostoru šéfuje a šéfuje nyní také jednomu zaměstnanci operátoru skladu. Alternátorová linka byla vyrobena v roce 2000. Pořadatelé nezapomněli ani na děti. Divadelní představení na motivy japonských pohádek Cesta za Bohem hor hrál divadelní soubor Mladá scéna z Ústí nad Labem. Jak je možné, že dokážeš zobrazit věci, které jsi ještě nikdy v životě neviděl? To díky tobě, Toš. Vyprávíš mi, co jsi v horách viděl, co jsi zažil a já. Na své pouti musíš překročit velkou řeku, která leží asi 3 dny kůze odtud. Děkuji vám za radu. Až se budeš vracet, nezapomeň se u nás zastat. Nezapomeň. Budeme tě čekat. Ukázky japonského stolování a přípravy typických jídel uspořádala integrovaná střední škola ve spolupráci s mistrem kuchařem panem Ladislavem Nodlem, nositelem mnoha kuchařských vyznamenání
který před lety reprezentoval českou gastronomii na světové výstavě v japonské Osace. Paní Hana Kotlářová, pracovnice Japonského informačního a kulturního centra japonského velvyslanectví v Praze, vedla workshop origami, japonského umění, ke kterému stačí jen papír a šikovné ruce. A za pár let dosáhnete i třeba takovýchto výsledků. Čili takhle semhle k tomu a tady vidíte čáru, takhle ty čáry takhle do té špičky. Takhle, no a takhle jenom tady po celé. Jo, tady to, aha. Takže si to dáš dělat. Přijde ten ježe. Jak jsme dělali? Zjistíte, že vlastně se to dá složit, ale tak to je to historie. Já jenom chci ještě říct, že třeba do dnešních dnů se používají origami základní školu, a to nejenom dny, které vlastně pořádáte, ale vlastně to, čím vlastně Japonsko ve svaném zakotví je, myslím, toho velkým důkazem. Pro mě je opravdu velikou ctí, že zrovna v rámci takových významných japonských dnů na mě připadla přednáška. Já jsem si velmi Japonsko a jeho zoologické zahrady byl název besedy s bývalou slaňačkou doktorkou Danou Holečkovou, ředitelkou zoologické zahrady ve Dvoře Králové. 2 hodiny poutavého vyprávění zaujalo všechny zúčastněné. A protože naše zoo vlastně byla čekatelem, respektive právě v Nagoji bylo potvrzené členství, tak jsem jako zástupce zahrady se účastnila 2 vlastně celosvětových konferencí a v rámci těch celosvětových konferencí pro nás byl připraven ještě speciální předkonferenční a postkonferenční program, kde jsme měli možnost vidět, co ty zkušenosti skutečnosti má. I když je pravda, že u nás jsou lidé, kteří by pracovat chtěli, mají problém se na práci, ale... I
ikebana, tradiční japonské umění, které kromě učitelů pražské školy japonské ikebany předvedla i manželka japonského velvyslance v Praze. Symbolikou té země je zde použita květina. Jak co nejlépe umístit ty květiny, aby působily hezky, elegantně, čistě. Ta vytvořila ikebanu klasickou. V domácnostech. Mohu se říct, že takový největší boom ikebany byl v 19. století, kdy každá dáma z dobré rodiny, která... Takže já bych poděkovala dámám za první ukázku. Pro ikebanu používají v podstatě všechny květiny. Není nikdy dál, že se nevětší na to, co roste v blízkosti černého. Ale i vlastně... Moderní prvky ikebany vložila do svých děl paní Dagmar Havlová. Tak já myslím, že tak květím rozlitou. U tulipánu se tomu pomáhá koukáním do květů. Tam, jaká je přirozená poloha, a potom je na tu vázu položím, alebo len tak hodím, alebo zastoknem. A potom to doplním nějakými květy. Názvem Jaro. Prostě ta nádhera záplavy tulipánu podtrhuje ty krásné kvetoucí větve. Po předvedených ukázkách si všichni mohli zkusit vytvořit své první květinové aranže pod dohledem těch nejzkušenějších. Koncert v skutku neklasický proběhl v restauraci číslo popisné 89. Tento koncert byl spojen s podáním japonského menu, připraveného mistrem kuchařem Michaelem Martinem. Průřez dnů japonské kultury ve Slaném nemůžeme zakončit jinak než klasickým japonským čajovým obřadem. Tyto obřady připravila pražská sekce japonské čajové školy Urasenke.
Na závěr zbývá jen poděkovat všem, kteří tyto dny připravili, všem, kteří je navštívili, a společně se těšit na podobnou kulturní událost v královském městě Slaný.